Dobrý den, jmenuji se Jiří Pastorek z vinařství Pastorek, které sídlí v Čejkovicích. Do soutěže To si vypijeme jsme přihlásili rulanské modré ve výběru z Roznů. Tohle víno pochází z ročníku 2016. Rozny, které jsme použili na tohle víno, se nachází ve vinici Helezný díl, která je téměř 40 let stará. Následně víno zrálo v dubových sudech, a to po dobu 24 měsíců. V nynější době už víno neprodáváme a nachází se pouze pár lahví v našem rodinném archivu. Takže připijeme na zdraví.